Na záření vítám vás u dalšího streamu, vítám Kubíka, případně vítám všechny, co se na to dívají, buď teď osobně, nebo ze záznamu. Máme tu jeden krátký stream, abychom se trošku seznámili se vším. Hlavně, abych měl díl na zítřejší den. A hlavně, případně pokud se tu ukážete, abych si s váma popovídal. Vítám Kubíka, vítám titínku naší. Redwarf nechává pozdravovat, je zase v robotě. Tak mu prosím tě napiš, že ho zdravím taky. A že by bylo super, kdyby konečně někdy dorazil, protože časy, kdy tu strávil, prakticky každý stream mi dost chybějí. Takže by bylo fajn, kdyby se někdy ukázal, případně napsal. Může napsat i mě, soukromně. A Týnko, co ty? Ty jsi stále u mamky, nebo? Nebo už jsi doma, už odpočíváš? Tak, abychom to nějak nezdržovali. Zvýrazní. No už to funguje, super, super. To mám rado, že se vám ukazují bodíky. Když tu jsou věrnostní body, konečně, no, no. I když téměř pětiměsíční zpoždění, ale přeci, hele, buď rád, že jsem se k tomu já dopracoval, takže měj radost, hele, že to vůbec je. Taky to nemuselo být vůbec. Tak, máme tu bitvu o Virunum, což je menší městečko, i když na posádku jako malý město to nevypadá. Máme tu celkem slušnou posádku, se kterou bychom měli tuhle bitvu vyhrát. Máme proti sobě dáci, tak snad se nám to podaří odbojovat a vyhrát. Fantome, nazdar, vítám tě tady, kamaráde. Doma, makám na tobě. To nejhorší je, že fakt nevím, jak bude ten remaster vypadat. Já popravdě jsem ještě teda na moc videí nekoukal. Vím, že to teda hrajou v cizině. Že nějaký ty gameplaye tam jsou. Vítku, nazdar, vítám tě tady. Ale popravdě, jestli to má být úplně stejný, tak to, co jsem ti poslal, tak by mělo být akorát graficky lépe zpracovaný. A ty frakce by měly být úplně stejný. Ale znáš mě, znáš mě. Jinak, jak se všichni máte, jak si užíváte buď práci, nebo co plánujete na víkend. Fantomku, zítra si dáme Roxolany, jak jsem slíbil Mikeymu. A pro tebe The Walking Dead dám nejspíš v sobotu. Zkusíme dohrát tu kapitulu, kterou jsme nedohráli, případně dohrát ještě jednu, což by mělo být teda na spoustu hodin jenom pro nás dva. Jo, jo, tak je to... Daigen, vítám tě. Jasně, Fantome, ale tak jako, nevím, třeba tam něco málo malinkýho dali, což asi nevypadá, vypadá to úplně stejný. Takže... Máš pravdu. Jenom naše chlapská chvilka, no tak samozřejmě, budeme to sledovat jenom my dva, takže já tam budu hrát totální lamský věci a ty to budeš sledovat, smát se, případně mi vůbec neporadíš, takže tak, naše chvilka. Případně možná Kubík dorazí na to, aby si tam trhal sice obočí, oči se mu tam budou zavírat a bude stále nadávat, že by si raději zahrál něco ze středověku, než vidět nějaký mrtváky, což se nikdy v životě nestane, což tomu bych nevěřil, myslím si, že ty zombíci se taky jednou v životě ukážou, ale necháme to tak. Patragon, ta škola. Ale aspoň dobrá zpráva, že prý možná 3.5. se vrátíme do školy. Tak to jsem na vás zvědavý, už na to nejste tak zvyklí, že tam budete koukat jako pučmelouni, co se to vůbec děje a co tam máte dělat, případně nebudete zvyklí dodržovat ty učitelské pravidla, takže jsem na vás velice zvědav, ale přeju vám to, už jste doma přes rok, takže utíkejte. Záleží na počasí, ty výhledy moc hezké nejsou, má běhnu sněh zase o víkendu. Ne, že by mě to nějak trápilo, protože o víkendu stejně musím pařit a měl jsem pařit i tenhle týden natáčet. Nemám vůbec nic natočeného, dlouho jsem nenatáčel.
A nestíhám, nestíhám a nestíhám. Samý problémy, samý problémy. Takže já budu rozhodně buď streamovat nebo točit. Tak, my abychom se na ně vrhli, tak se na ně taky vrhnem. Máme hromadu střeleckých jednotek, což budeme chtít určitě nějak využít. Já si rovnou ještě ale vypnu tady hodiny, aby mi tam zbytečně nebrali energii počítače. Sem si dáme barikády, aby nás nechtěli obejít. Sem si dáme koňáky. Máme hromadu kopí, takže se nemáme vůbec, ale vůbec čeho bát. Tak. Dáme si něco a raději sem dozadu. Ať nejsme zase zaskočeni. A vás si nechám jako zálohu, kdyby náhodou. Jinak jdou ze dvou stran, Patragone, kdyby ti to trošku zajímalo. Ty se koukáš na támhle tu menší armádu, ale to není všechno, co na tebe přijde. Takže si dáme pryč tady našeho jakoby generála. A budeme doufat, že nám nepůjdou zničit barikády, ale uvidíme. Majky, nazdár, vítám tě tady. Patragon, nepamatuji si, že by se školní řád někdy dodržoval, ať jsme byli ve škole nebo mimo ní. To je sice pravda, ale furt budeš muset stávat ráno, chodit do té školy. Případně sednout si za tu krásnou, upocenou lavici a budeš poslouchat učitelku. Pokud se tam budeš vybavovat s kamarádem, který ho uvidíš možná po roce, tak dostaneš poznámku, což možná se rodiče vysmějou, že já jsem ti to říkala, ale i tak, budeš muset někam chodit konečně. Dopsal si písemku, jo? Z čeho? Zítra má být o 10 stupňů míň a příští týden až do května taky. No, uvidíme, co bude. Uvidíme, co bude. Tak, dáme zahájit. Dáme si rovnou tady na začátek takovou menší, těžší bitvu. Stream bude kratší, jako vždycky. Pokud si všimnete, máte tam ty věrnostní body, který jsem vám slíbil. Dajne, kdyby si sledoval více streamu a více všeho, tak víš, že s mojí jízdou si můžu prakticky dělat, co chci. Já si ale nechám tady u věže, protože stejně nikam s ní nepospíchám. Není kam pospíchat, buď tady mají kopí, nebo jízdu. Takže já stejně vyčkávám na to, až se jejich střelecké jednotky uvolní, takže neměj stres, vím, co se s jízdou může a nemůže. A jinak teda, Majky, doufám, že jsi to zvládnu. Doufám, že jsi to zvládnu. Tak, jednotky se k nám pomaličku blíží. Jinak, Kubíku, pokud chcete, aby jsme měli obrázky i zde, tak budete muset mi poslat ty menší obrázky, které máme vlastně na Discordu. Případně se pokusím sem vložit, abychom je tady mohli i používat, teda pokud mi to Twitch dovolí a umožní, takže tak. Patragon, tak to dobrý, no, vidíš to. Hned si mě chtěl napomínat, hned si mě chtěl nadávat, viď? Tak, máme tu první srážku. Naštěstí jejich jízda to napral do kopí, takže se nemáme čeho obávat. Byl bych moc rád a moc fajn, kdybyste se přesunuli sem. Rovnou využijeme tady koňáky na ty střelecké jednotky. A koukám, že nám sem došli pikeníři, jo. Tak, pojďte. Zatím se mě nesnaží obejít, což je docela důležitý základ. Ty rovnou, prosím tě, běž tady pomlátit ty pikeníry, kteří by dokázali mi tady trošku pochroumat tu naší armádičku. Zatím moc ztrát nemáme, ale běžte jim rozhodně pomoct. Ať se tady vypořádáme s tou jízdou. A jinak tady prakovníci už jsou úplně zničení, takže nemáme se čeho bát.
Přepošlu, pane, děkuji, děkuji, děkuji. Ale nemusíš mě disovat, že na tvoje streamy koukám 2 týdny. Ne, já si dělal srandu. Jenom vím, že s tou jízdou, že si ji můžu dát někam jinam. Tak, výborně. Tohle bychom měli, takže tahle ta strana vypadá docela vyhraně. Rovnou si sem přesuneme i našeho jakoby generála. Budeme tomu říkat jakoby, protože je to klasická jednotka. Jen se domluvili v krčmě, že on se stane právě na tuhle bitvu generálem. Tak, prosím zneškodnit. A vypadá to, že tahle strana je vyřízená, což je dobře, což je dobře. Okamžitě se běžte přesunout. A vás tady necháme. A kde máme tu jízdu, by mě zajímalo. Tady máme tu jízdu, takže pojď sem. Jdeme to objet a rovnou přepošleme, nebo přepošleme, vyšleme tebe na to, aby si tady dorazil. Super, takže ta bitva bude velice rychle ukončená. No, vysílám 14 minut. Ještě by to chtělo dát nějaké pěkné odměny za ty vědnostní body. Samozřejmě Kubík začíná opět tlačit na moje myšlenky a snaží se mě tady nahánět, což můžeme být vůbec rádi, že jsem dokázal tohle. Kdy budou jiný odměny, to taky je možný, že bude za rok. A musím vyřešit tohle, to chci. Tu prohru. Tak snad se toho někdy dočkáme. Musím najít něco, co by se tam hodilo, nějak to tam vložit. Takže si pak napíšu poznámky, co musím udělat. Kaštané, nazdár, vítám tě tady. Nepřátelský generál je mrtev. Jejich armáda se teď prolomí strachy a máme vyhráno. Takže Kaštané, přišel si právě včas, ale hned první vyhraná bitva. Máme plnou jízdu. Což značí, že se budeme snažit asi dohánět. Jinak vy, co sledujete naší sérii s Adgarkem, tak jsem strašně moc rád, že se vám líbí. Akorát musíme teda domluvit, aby jsme pokračovali, protože už nemám vlastně žádný díl předtočený, takže musím se s ním nějak domluvit. Ale já myslím, že zrovna tady v té sérii jsem prohrál milionkrát a není to poslední série, kterou budeme hrát, takže si myslím, že ještě něco, něco mě bude porážet. Tak, dáme ukončit bitvu, hrdinské vítězství. Patragon taky hraju za západ a už jsem v tom hraní měl 2 pauzy, protože mě štve, že nedělám nic jiného, než že bojuju s rebelama. Ha! Kamaráde! Ty můj kamaráde! Konečně mám někoho, kdo to má stejný jako já. Vítej, hele, v naší takový skromný legii. Naší skromný legii, hele. Místo toho, abychom bojovali proti frakcím, proti plným armádám, tak bojujeme s rebelama, takže bezva. Alespoň vidíš, jak se cítím, hele. Tak. Pomožte mi, Galové, pomožte mi, výborně, děkuju. Tohle bychom taky měli vyhrát. Tady bitvu od Sidamu si budeme muset bohužel opět odbojovat. Nic jiného mi nezbývá. Patragon, konečně máš někoho, kdo to má jak ty? Total War Rebels, přesně. Ne, vypadá to, že hraje stejnou taktiku jako já. Obsazuje spoustu měst. A není jako ty, Majky, že obsadíš 2 provincie a čekáš tam 20 tahů na to, aby se ti to uklidnilo.
My prostě zabereme provincii a jdeme dál. My právě že víme, jak to hrát, víš? My si to děláme vlastně zajímavý. Akorát potřebuješ tomu víckrát pauzu, protože psychicky to nedáváš. Psychicky na to nemáš prostě sílu. Ale je to zajímavější. Stále bojuješ každým kole. Furt se něco děje. A já tady mám jenom jedno kopío. Tak to je docela v pořádný pytli. Tak to nevím teda, jestli dáme. Bude to docela uprsá. Takže my si tady dáme zápalné střely, protože mají hromadu jízdních jednotek. Hej, hej, jasně. A já ještě hrám aj na normálné. No tak všichni víme, že ty hraješ na tu nejmenší easy verzi, takže je jasný, že to dáváš. Ale jinak Vítku, máš pravdu, hodně věcí tam dělám, nebo možná děláme špatně, no. Já jsem tam stavěl ty kostely, tím pádem jsem měl vlastně jiný ty náboženství. Takže v tom byl asi trošku problém, hlavně tam mám hromadu jakoby tý bídy a pár budov, které mi to teda dost ničej, ale spíš jako ani bych se nevymlouval na to, co jsem stavil nebo nestavil. Největší problém tam byl, že hunové mi dělali tisíckrát nájezdy, občas jsem nechal nějakou armádu, aby mi tam zabrala město, takže furt jsem tam měl nějaký problémy zbytečný. Nejvíc mě štve, když se mi v Británii objeví spoura, která si naverbuje hory elitních pikenýrů a sekerníků. Ty sekerníci mě ani jako tolik netrápí. Spíš ty pikenýři, pokud je dobře použijou, tak jako mám dost velký problémy s tím, no. A kdo hraje, Mikey? Nebo koho sleduješ? Jinak, Fantome, jestli seš tady, jestli se zase neskrýváš, jak to máš ve zvyku, co říkáš na tu Superligu, hele? A tím, že byly obrovský plány, což jako na druhou stranu je to naprostá kravina, já bych jako to vůbec nedělal. Ale vypadá to, že to skončilo zase. Slovensko-Lotyšsko hraju, jo? To ani nevím. Sekerníci mi rozsekali tři jednotky, je fakt jo. Zajímavý. Sakra, tady mi rozsekají určitě toho. Tam mi rozsekají určitě tu pěchotu. Ale začněte to kropit, tohle to evidentně nemá jaksi velký význam. Běžte tamhle přesunout jednotky, doufám, že nedělám blbost. Dělej, běžte jim pomoct. Běžte jim pomoct. Tamhle budeme mít strašný brajgl. Dušané, nazdár, vítám tě tady, dlouho tady nebyl. Nebo spíš většinou si nestíhal ani ty streamy, takže se to dá pochopit. Alespoň něco tady sundejte, když už nic, tak alespoň tohle. Ale tahle strana je na tom strašně špatně, potřebuji tam přesunout kopí. Nějaký váš pohár, jo? No já to nemyslel vážně, poprvé se mi taky všechno bouřilo, hlavně je vědět, proč se to děje. Tak jako hodně věcí vím, proč se děje. Můžete začít prosím střílet, nebo alespoň něco tady dělat, borci. Víte o tom, že stojí tady, že jsou před váma. No, vidíš to. Nádhera, děkuju. Tohle jsem nechtěl, sakra.
Tohle jsem si zase málo jako nabral do katí. Jinak nevím, jestli Phantom Superliga, nice plán. Ta Superliga je právě, že je naprostá blbost. Vůbec nechápu, kdo takovouhle kravinu mohl vymyslet. Já bych takovýhle věci třeba neměnil, prostě ta Liga mistrů UEFA tam má prostě bejt na pořád, jenom třeba nějaký maličkosti tam upravit. Ale ne, že prostě budou zakládat takovýhle věci a teoreticky bychom neviděli už žádný zápas vlastně třeba City v Lize mistrů nebo Chelsea, Arsenalu, což Arsenal moc Ligu mistrů nehraje a evidentně ani nebude nic hrát, ale... Takže tak. No já jsem docela koukal na to, že ta, ale že Plzeň vyhrála. Je jenom 1-0 zase, koukám, že mají střelecký kopačky. Výborně, tak přesuneme okamžitě tady naše kopí a jdeme se vypořádat s tou, se vším tady, co tady máme, s pěchotou a tamhle kopí vyšleme na koně. A tím by to mělo být úplně vyřešený a easy peasy. Jo, Plzeň, no, 1-0 jenom. Ale důležitý je, že to dali teda. Já jsem zvědavý na to, kdo bude hrát poháry, nebo případně nějak to předkolo Ligy mistrů. Jestli tam Jablonec půjde, nepůjde, jak to s ní dopadne. Jak si ještě povede to Slovácko, bude to dost zajímavý. Jako letos je to zajímavý a hlavně se tam připletl to Slovácko, takže je to vlastně o novinku navíc. Tak a jejich armáda už utíká, takže výborně, tohle máme za sebou. Yes. A generál umřel, výborně, takže my se zase pokusíme dorazit co nejvíc. Jak důležitý, já potřeboval, aby to ta Plzeň... Posrala. No, já jí měl hlavně na tiketu. Ale jako ta Plzeň do těch pohárů patří zase na jednu stranu. Ale třeba jako by se mi tam líbil i ten Liberec, ten většinou v těch pohárech alespoň odehraje nebo uhraje víc jak Jablonec, takže rád bych tam viděl ten Liberec teda, no. Což to vypadá, že ten se tam nedostane. Jak si mohl, hele. Musel jsem. Ale máme tady nějaký problém, ne? Nepřítel byl zabit, činnost nepřátelského agenta, vojenské obklíčení, hrozí spoura, vhodná nevěsta. Jo, ta vypadá dost dobře. Salvia vypadá dost dobře, protože osobní vliv plus 2 za kolo, autorita manžel, důvtip manžel. Konečně si vybral nějakou rozumnou ženu, hele, do svého, určitě věřím, že plného a zajímavého života. Tak, rovnou, když my máme 45 tisíc, což jsem na svém kontě tady dlouho neviděl, tak by bylo fajn, kdybychom začali zase dělat věci, které potřebujeme a hlavně vylepšit. Takže jdeme se rovnou podívat na Afriku, což tady Kubík... Rozumná, protože se jmenuje jak Slávia, no tak samozřejmě. Víš, že takovýhle lidi nebo ženy do rodin bereme a velice rádi. Tak, tady... jsme chtěli dát co? Divadlo tady máme. Co se týká jídla, máme jenom 51. Takže já bych se do toho víc nemačkal. Necháme tam fórum. Monument už ti tady Kubíku stavím. Takže veřejný pořádek plus 7. Což by měl být naprostej teda unikátní výkon. Knihovnu. A jo, vlastně, knihovnu, to je pro tebe, vy?
Ani nevím, jestli ti chci já knihovnu, ale... Rychlost výzkumu, to je fajn, no. Asi ti to tam dám, ale jo, to jde. Žádný postih mi to nedává. Dává mi to vlastně jenom minus 20 jídla, což není takový problém. Myslím si, že to jídlo tady někde ještě nahrabem. Takže myslím si, že tuhle provincii ti zatím můžeme nechat takhle a já se do toho moc jako štvát nechci. Dajgne, ještě jsem ti to nepojmenoval teda. Protože když jsem vlastně to chtěl teď pojmenovat, tak jsem tam měl tu bitvu, takže to nešlo. A teď, když bych to chtěl zase udělat, tak když kliknu dvojku, tak mi to tam udělá neplechu. Takže musíš ještě vydržet, hele. Musíš ještě vydržet, ale věř, že příště to bude. Pokud to teda ukončíme normálně bez nějaký bitvy do dalšího streamu. Rybářský molo ti nebudu dávat, hele. Když ti nám rybářské molo, tak zase, veřejný pořádek minus 6 a bída, to si nemůžu dovolit. Já potřebuji alespoň tvojí provincii trošku nechat v klidu. Tak, Akvitánie. Akvitánie na tom taky moc dobře není. Takže my si sem dáme síť akvaduktů, abychom tam měli teda hygienu, případně se nám trošku zvýšil ten veřejný pořádek. A opět bych se do toho... Hele, dáme tady Balné. Hygiena samozřejmě, to už tady budeme mít tak luxusní, že si tady budou všichni hvízdat, ale hlavně veřejný pořádek a bohatství za kulturu. To tam můžeme mít a rovnou sem dáme statek, který to vyrovná, takže budeme na tom podobně. Když vám ten monument dá plus 7, tak je minus 6 pohodě, ne? No, jenže věřím tomu, že tam ještě něco naskočí, takže to nebude jen tak. A Fabry, nazdar, vítám tě tady. Dušane, psal jsi tam předtím něco, já jsem si nevšim, jak jsem ti tady říkal, že se s nám konečně ukázal. Měl jsem tam zrovna brutální bitvu, takže jsem se musel věnovat. Belgie. Minus 6, jo. Minus 6. Tady my chceme dát divadlo. A samozřejmě s tím jídlem se to do zase propadne. Proto já to risknu. Konečně tady zbourám teda tu strážnici a budeme tam chtít asi dát další jídlo. Případně se můžeme dát ty taberny, což by taky nemuselo být špatný. Dáme sem taberny, abychom tam potom dali něco s jídlem. Ale tady ta provincie na tom bude asi špatně, ale co se dá dělat? Co se dá dělat? Nemůžeme mít všechno krásný. Ale teď máte plus 5 za kolo, takže vám tam nic neskočí. Kubíku, víš, jak to chodí, hele. V každém kole je to úplně jiný. A jak to vypadá z Huny? Hele, zatím nijak. Já myslím, že oni už jsou na pokraji konce, takže se nemáme už čeho obávat. Tak, Bétika. Patragone, nesem v kanclu dokoukal na YouTube Karla IV. Dobrá série. Jo, Karla Velikýho. V pořádku. Pořádku. Jsem rád, že se ti líbila. Karla IV. To by bylo zajímavý, no. I když i to číslo jsem přečetl úplně jinak, ale chápete mě. Tak se podívej i na tu Mercy, ale to by tě taky mohlo zajímat. To by tě taky mohlo zajímat. Tak. Co tady ta Bétika? Minus 16 jídla, takže pro nás je tady úplně jasný cíl a to ten, že budeme chtít dát... Nevím, proč tady v Mláku máme obchodní molo, což asi chápu, když tady máme Paříž a máme tady rovnou víno, ale spíš bychom potřebovali sem narvat někam to jídlo. Takže dáme sem ovčí stodolu, prozatím. A zatím bych se tady možná... do toho nehrnul, necháme to být a uvidíme, jak se to potom rozvine. U Sonyho bych sem konečně chtěl dát ten trh s kožešinami. Divadlo tady máme, s jídlem jsme na tom 41, takže sem dáme ohrady ovcí, dáme sem trh s kožešinami a dáme sem ještě něco. Tohle nám dává bídu. To není tak strašný, to necháme bejt, ono si to zlepší. Potřebujeme sem akorát přesunout nějakou tu armádu, asi možná tady odsud.
Ať se o ní teda dokážeme postarat. Doufám, že mi tady Zarka nesundají, ten by mi to neodpustil. A tady v Salzburku asi seberem tu armádu a půjdeme zautočit sem na vás. Tak, výborně. Alemanští zbouřenci by měli být kaput. Takže mějte se hezky. A zalezeme rovnou tady k Redovi na jedno vychlazený. A s tebou se půjdeme podívat někam. A tahle armáda už je připravena. To znamená, že my jdeme a jdeme si konečně tady něco zabrat. Tak, super. Super, super, super. Předáme ti tady nějaký schopnosti. Vím, že tady nemám družinu, pak si ji tam dáme. A tady Filipa bychom dali rovnou kolonii. Případně sem dáme pole a dáme sem fontánu. A zkusíme rovnou tady ty blby mamuty povraždit. Důležitý úspěch. Výborně, a Dácie byla zničena. Tak, to bychom měli. Já se tady teda podívat tady poctivě, kde se tady nacházejí Hunové, ale myslím si, že oni už budou mít tak jednu, dvě armády, ale nechci kecat zase. S váma půjdeme se podívat sem. Na ty Markomany. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Zalezneme tady k Dajgnovi. A co tady máme za problém? Máme tady špatné jídlo. Ale my nemáme stejně peníze, takže to necháme bejt. Podíváme se, jak to tady vypadá u Titínky. Což tady to vypadá taky docela slibně. Máme tady i suprový veřejný pořádek. A my začneme teda zabírat další města. Guvernér, jo. Dáme ti tady logistiku, hele. A tohle jdeme taky vyřešit. Easy. Tak. Markomané byly zničený. Super. Jdu se podívat, co jste mi tam napsali. Nevíte, co se stane, když zničíte Huny ještě, než je povede Attila. Já myslím, že to ani nejde snad. Momentálně jsem na dobré cestě. A za koho hraješ, Dajgne? Že se ti to daří. Kdyby si hrál za Západ, tak se ti tak nedaří určitě. Jo, naše města Daniel a Filip. Přesně tak. A Fabri, jak se na to podívej? Na Karla. Normálně na YouTube mám videa. Jestli ti to zajímá, tak normálně na YouTube mám ty videa a je tam i ten playlist a tam je Karel. Tak, Makedonie, obrané spojenectví, s tím teda moc asi nesouhlasím. Protože vy jste mi tady dali cíly rozsekat, takže bohužel. Co tohleto? Chceme ty Gali tady nějak pošetřit a nechat si je tady, nebo na ně kašleme? Zrušíme s nima někdy dohodu nějakou? Nebo zkusíme to s nima dohrát až do úplného konce? Ale to bychom museli udělat takovýhle věcičky, no. Přijmout nebo nepřijmout, teď je to na vás, čistě na vás. Než si tam dopíšete ty vaše roky. Měření svalů. Nechaj jich. Takže je mám přijmout, nech je. Takže přijmeme tuhle tu jejich nabídku. Gali bych už začlenil do říše, pomáhali ti v nejhorším čase, budou hodní, dobře, tak já to přijmu. Trošku si tady šplhneme. Hraj za Západ a daří se ti to, jo?
Jo, takhle. To ne. Žádný dokumenty nemám, hele, ještě mi je neposlali. Hrozí spoura. Dostali jsme úkol. Poraz bitvě tuto armádu, bojovníci štěstěny. Tohle nechci. Možná se na ní podíváme, ale já potřebuju jiný věci tady dělat. Máme docela dobrý příjem, musím říct. Kaštany jeho zajímalo něco jiného. Římští separatisti, jo. Tady mi strašně chybí nějaký agent. Já mám strach, že tady naběhnu. Zaberu si tohleto město. Což si zaberu. A tyhle ty mi tady určitě něco napáchají. Ale podívejte se na ten veřejný pořádek. To je naprostá lahůdka. Tak, kdo chce přejmenovat tohle město? Máme tu titínku, takže bych někoho hodného tady k titínce. A nejlépe nějakého prasáka. Sony, nazdar, vítám tě tady. Takže rovnou, kdo chce přejmenovat, tak se tam může hlásit a případně tam napsat nějaký dobrý název. A přemýšlím, že bych zabral ještě tohle město, ale to je docela daleko. Zatím se mi tam nechce jako zdrhat moc daleko. Co tady u Trota? Tady u Trota koukám, že máme zase problémy s jídlem, což mě nepřekvapuje. Dáme stádo do dobytka. Obchodní přístaviště by bylo fajn, ale já tady dám. Dáme tady rybářské molo. Síť akvaduktů už tady děláme. Výrobna olivového oleje, tím bychom měli taky vyřešit to jídlo. A počkáme teda, než se nám to dostaví. Já sem dám balné, aby se nám trošku zvýšil ten veřejný pořádek. V Utredovi jídlo máme. Za to ale máme stejně špatný veřejný pořádek, takže to musíme nějak vyřešit. A tady máme tuhle armádu, jasně. Ale já stále nejsem schopný tam na ně zautočit. Zkusíme to teď, jestli nám to klapne. Tak super. Dymidy je naše. Dáme okupovat. A zbavili jsme se možná dalšího problému. Máme ložisko drahokamů, takže znova. Kdo chce pojmenovat další město, tak si tady můžete hned hlásit. Udělej ženskou provinci. A máme tady nějaký další ženský. Ženskou provinci bych rád vedle svého města, ať je zábava. Počkej. A tady. Tak moment, abych to teda ti splnil, tak já se tady musím podívat, abych tady neměl nějakou hunskou armádu. Jdeme tady zabrat tohle město. Což ale čete, vy konečně vidíte ten progres, my už lezeme dál. Tak. Chceš tohleto pojmenovat, Kaštane? Třeba po tvojí ženě nebo po někom. Po někom. Pořiď si webku, pak to budou jenom ženský. To ne, zase, to by vás vyštvali, hele. To by vás vyštvali a vlastně díky vám jsem tady vlastně, takže. To by byla chyba, to by byla chyba. Počkej, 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 počkej. Hele, tohle Kubí. Tamou Siga, tak takhle to město se jmenuje normálně, nebo jsme ho pojmenovali? Tady máme vlastně Kaštané, máme tady Handíka. Takže by bylo fajn ještě případně tady. Revare, vítám tě tady. Patragone, jsem v kanclu dokoukal na YouTube. Jo, takhle ty jsi to jenom kopíroval. Podle toho jsem myslel, že myslí originální dokumenty na YouTube. A to ne. Normálně. Hype, ty seš tady, jo. Tebe jsem neviděl 200 let a to jsem ti ještě psal na Discordu. Evidentně jsi mě měl u velký zadnice, že jsi mě ani neodepsal. Vede se dobře, hele, vede se dobře. Normálně.
Takže Kaštane, jestli chceš, tak tohle to ti přejmenu. Dajgne jinak díky. Tohle to ti klidně pojmenu, případně jestli chcete, už jsem se tady ptal milionkrát, máte možnost teda se přejmenovat tady. Tady. V Egyptě. Titínka a tyhle ty dvě města, kdo chcete. A pak tady u Filipa a Daniela. A jak to, že jsi vůbec nebyl na počítači? Dal jsi trošku klidu, nebo už tě počítač štval, nebo co se dělo? Tak, zkusíme tady zavraždit, jestli mi to klapne, což mi samozřejmě neklapne. A jinak tě teda všichni vítáme a jsme, ne sem, ale jsme rádi, že jsi s nám ukázal. Jestli ještě nemám, tak bych chtěl to území v Egyptě přejmenovat. Sice jsem tam chtěl dát ženu, ale evidentně ty budeš hodný chlapík, takže titínku když tak ochráníš. Takže vedle titínky bude Revar. Možná už město máš, ale nejsem si jistý. Revar. 48. Tak, takže máme další. V pohodě, mám už tři města, to je až příliš, nejsem tu sám. No, evidentně, když vidím tu zběsilou jízdu těch psaníček, co mi tam píšou, abych to pojmenoval, tak si myslím, že klidně, jestli Kaštane chceš, tak si řekni, já to pojmenuju. Ale řešil jsem hodně věcí ohledně práce a školy, nakonec jsem celou školu ukončil, no, takže to bylo takový zajímavý teď. Ukončil? A co budeš dělat? Takhle, já se s váma vybavu, což je sice hezký, ale já se potřebuji někam posunout. Takže Itálie je na tom špatně samozřejmě zase s jídlem, takže tady dáme rovnou rybářské přístaviště. Dáme tady obilné mlýny. A akvadukt, ten nesmí chybět. Tady jsme na tom taky dost špatně. Jak je na tom tady Brábus? A to bychom mohli ubránit. Zkusíme jít sem, budeme doufat, že zaútočí na nás, i když počítač teď udělá určitě chytrý tah a půjde někam jinam. Tuhle armádu doufám, že Galové vyřídějí a s touhle armádou... Jo, tohle jsme chtěli zaútočit. Jak mám to velký území, tak zapomínám zase na hromadu věcí. Tohle bojovat fakt nebudu. Padlo nám zrovna kopí, což je docela divný, když bojovali proti jízdě. Ale budiš. Zale zpátky k Sonimu. Ale pojď sem. Pojď se s tím tady nějak vypořádat. A koukám, že se nám to tady bude bouřit asi hodně často. Tohle by bylo dobrý dát na Vikus a zbytek uděláme potom. Dobrá. Tím pádem to teda máme vyřešený. Důležitý je, že jsme zabrali další města. Myslím si, že se krásně, ale pomalinku posunujeme někam. Takže konečně bude progres. Kolik máš na Atilovi hodin, to bych ti kecal úplně přesně. Já se na to potom podívám a napíšu ti to do zprávy nebo to dám na Discord. Ale já myslím, že vylodění žádný nebude, ale dojdeme tam. Akorát teda budeme to muset trošku ještě poladit. Ale remaster by měl být 29. A ta sleva, tak to jsem tam podle mě nějak pokazil. Jako myslím si, že jsem to koupil za tu plnou cenu. A pokud si chtěl tu slevu, tak si na to měl nějakou šanci do 11., pokud se nepletu. Koukám, že za západ si to pěkně pořešil, ale mně přijde, že jsem nepořešil vůbec nic. Až vlastně teď se začínám někam trošičku posouvat, takže žádný větší posun tady není. Ještě mi tady kočka se blázní. Já vím, že ji neslyšíte, ale magoří tady. Buď tady lítá nějaký havran, nebo nevím. Tak
Hele, Mikey, ten tady chodí v pravidelně, případně píše na to, na Discord. No, vidíš to, Mikey už ti tady píše. Tak, tohle máme za sebou zase. Frakce byla zničena, Getulové. Hrozí spoura, Velká Británie, Skanza, ta nám hrozí úplně všude. Evidentně, Fantome, budeme mít další díry ve zdi. A ani nevím, jestli jsi mi tam hype psal. Jo, děláš projekty, tak to je dobře, to je dobře. Nevím teda, proč jsi na to vykašlal, kdyby náhodou si chtěl někdy pokecat, víš, že mi můžeš napsat. A kočku slyšíme, kolikrát jde slyšet i na YouTube, takže ji mám zase seřvat, nebo... No, Fantome, víc děr, no jo, no jo. Ale na Discordu se někdy ukáž, my ti tam rádi uvidíme. Chápu, že máš jiné věci, jiné starosti, případně jsme ti asi u velký ponožky, ale i tak bychom byli rádi, kdyby ses nám někdy ozval. A kočka chce pojmenovat město. Tak abych na ní viděl. Tak. Doufám, že tohleto město nikdo nechtěl, ale podle mě ne. Otázka je teď, jak mi to půjde. Yes, yes, vím, ale v pohodě, nic mi to už nepřinášelo, chápu. Tak asi potom za plnou cenu to nebudem kupovat. Mám originál a asi mi až stačí zatím. Já jsem si to koupil, jako zajímá mě to, možná jsem to zbytečně vyhodil ty peníze, ale co se dá dělat. Šikulové z Pardubic dali gol. Tak, hele. Fantome, já už nevím, co s tou tvojí provincií. Dám ti tady monument. 626 hodin zatím tam má Patragona Attilovi. Já jsem zapomněl, Kuba. Kuba ten ví všechno, hele. Měl se zeptat přímo jeho. Teď už docela dobře, konečně se všechno nějak líp rozjelo, takže teď spokojený. Ale hlavně je důležitý, jestli spokojený ty sám. Monument hodný mé velikosti. To zase nevím, ale... Tak, tady je špatný to jídlo, sakra. Já ti tady dám, hele. Rybářský přístav, i když víme všichni, že se nám to tady zbouří znovu. Divadlo tady je. Necháme to tam bejt, víc do toho rejpat nebudu. Přesunu tuhle armádu. Pomalinku zase zpátky dolů a budeme je chtít předělat a připravit na cestu. Tak, nazdar. Už jsem se přihlásil na Discord, tak se pokusím tam chodit nějak víc. Ale jako pokud nemáš čas nebo to, tak jako nemusíš tam chodit nějak pravidelně nebo to, ale jako jednou za čas budeme rádi, když tam dorazíš. Myslím si, že si s tebou většina nebo hodně lidí pokecá. Rádo. To není za stolik, já mám 200 hodin. 626 hodin ti přijde málo? No víš to, moc rád tě uvidím. Sice Phantom tam chodí jednou za 200 let, ale... Já mám 300 hodin, myslím, že je to zbytečně hodně. Nevím, no. To je otázka, jestli to je moc na tuhle hru nebo ne. Tak, jdeme se posunout tady dál. Šmulí. Běž si lehnout. Běž si laskavě lehnout, máme ještě pár minut, pak ti dám něco k jídlu. Každý ráno, bráško, každý ráno. Takže bráško, ty jsi tam jenom ráno. Hype, to je Twitch kariéra. Ako kdy budou streamy? Jo, hype, kdy budou streamy? Tak, hele, zase klid. Tak, potřebujeme tady dát. Zase stádo dobytka. Rozšíříme tady veřejný lázně, aby si hodili tu menší spršku.
Tady to máme, jsme tady zatím plus 8. Brzo začneme tady zabírat panony, je to takový krásný zpestření, že konečně můžeme zabírat další územíčko. Já bych rád zabral ale tohle město. Což já tu normálně risknu. Půjdeme tam s 9. legií, která tady bude dost trpět. Ta tady bude dost trpět. Že bychom šli pomaličku. Půjdeme pomaličku, hele. Doufám, že tady mi teď neskočí nějaká armáda. Hodíme sem další fontánu. Rovnou to tady rozšíříme na stádo dobytka. A víc bych tam asi nerozšiřoval. Jedině tohle. Síť akvoduktů. To bychom měli mít vyřešený. Tady se posuneme k dalšímu městu. Ne, to jsem nechtěl. Sakra, jsem Luisa. Pojď sem dolů. Půjdeme se podívat sem dolů. A evidentně Sasánovská říše zabrala Aksum. To je zajímavý, to se mi snad nikdy ještě nestalo. Nebo si to nevybavu. Ale to nevadí mi, když tak tam zmlátíme, plně jednoduše. Tak, máme 8000, jo. Tohle to dáme zbourat o jeden stupeň. Tohle dáme určitě zbourat. Sem si dáme stádo ovcí. Rozšíříme sem další koupelny. A ještě mi teda chybí hlavní město. Takže úplně jednoduše jdeme porazit vás. A půjdeme zabrat hlavní město a tím by se to mělo jakoby začít trošku uklidňovat. Armády jsem přesunul, všechny. Nebo mi tady ještě něco chybí? Já myslím, že jsme přesunuli komplet všechno. Tak. Já mám na Total War ROM 2306 hodin. Přesně, hype. Já bych měl konkurenci. A kde jindy? Máš tam chodit ráno, odpoledne i večer. Hele, když ti to píše Twitch, prosím tě, tak vždycky dej F5. Normálně aktualizovat stránku. To občas se děje. Zvýraznit mu zprávu? No já hlavně moda hledám, no. Mám vlastně, nebo hledám, mám Kubíka, mám tady vlastně Fantoma, Archieho a možná by byl dobrý ještě jeden potom. Zaznamenal jsem i nějaký posun na YouTube. No tak. To nevím, ale důležitý je, že pokud se posouvám, tak se posouvám díky vám. Dostali jsme úkol. Hele, stále máme někde nějaký problémy, ale už to není tak strašný. Já si rovnou zaberu tohle město. Tak. Konečně. Tím pádem tady už by měl být docela klid. Hercíně je celá. Budorgis. Hele, frajeři. Mám tady hromadu měst, chcete to přejmenovat? Jardo, nazdar, vítám tě tady. Tři dny nestačej, Patragon, ale kdo? Ne, neboj, Majky nebude, ten by byl maximálně jako hlavní rebel. No a jako do budoucna třeba, jako zatím to stačí, jo. Hele, ptám se naposled, přejmenovat města, je tady hromada měst, který potřebuji přejmenovat, takže Kaštané, Jardo, Daigne, cokoliv, Dušané, řekněte si název nějakého města a neštujete mě, řekli jsme si, že tahle série bude i hodně na pojmenování měst, takže rychle. Tak, hele, běž tady zkusit někoho zavraždit, důležitý úspěch, výtečně. Dalmácie by měla být brzo vyřešená, vypadá to, že tady se nám docela daří. Tady máme huny ještě, no vidě.
Patragon měl by dávat VIP, takže by se hodily nějaké další kasty. Dej tam Šala. Sem, jo. Budorgis, Šala. Dobře. Tam, máš to tam? Agátka, jo. Agátka. Dobrá. Hele, já ti to dám sem. Tak. Nitru, jestli máš zpátky, tam je Daigun, ale ten prostě evidentně ukázal, že má na to vládnout, takže tam šéfuje Daigun. Ale já ti ukážu. Daigne, co to je za město jako? Co to je za město? Takový tam snad nemůžeme dát ani, ne? A co jsem to chtěl? Chci dát předvoj a jdeme pokračovat. Takže Duxe. Hele, máme jaký města volný? Já ti to ukážu. Já chci brzo mít tohle. Za chviličku budeme mít tady, abychom měli celý Egypt. Takže bude jedno volné město. A ono jich jako moc není, no. Máme tady Dimidi jako město, Cidamus a ještě tady hlavní město, Garamu, takže budeme mít asi celou Saharu. Takže když si řekneš, tak to bude. Jo, pojmenuji ti to na Kubium, hele, neboj se. Tak, tohleto konečně dáme už konvertovat na kolonii, tohle dáme ještě zbourat. A dobytkářský statek tam dáme. Tím bychom to měli mít vyřešený a kaštané vůbec nemáš záč, hele. A Jardo, měl bych mít ještě volný. Asi už nic, no. Jenom tam ty města. A teď vlastně začínám zabírat hromadu dalších měst, takže jich bude fakt dost. Já bych řekl, že je to mačka. Co myslíš? Pokud by bylo možné, by to bylo možné, tak jestli by si po mně pojmenoval Jardvar Polis, není problém, není problém. A jaký teda přesně chceš? Chceš jakoby tady někde tu Saharu? Dimidicidamus nebo tady? Ať tady uhlídá Žerevara a ty týnku. Možná tady by to bylo daleko lepší. Tak, hele. Jdeme ještě utrácet. Ještě pár minut si dáme. Já jsem ti to říkal, hele, Kubí. Stejně jsme minus 4. Dám ti tady vítězný oblouk za solidní raketu peněz. Tady jsme na tom dobře, tam se mi do toho ani hrabat nechce. Já tady potřebuji hlavně přesunout ty naše armády, takže ty pojď sem. Než se mi to zase zbouří. A jdeme si trošku upravit naše armády. To znamená, že vás nechci. Stačí mi dvě takové jednotky. Kopí mi tentokrát stačí jenom troje. Nebo necháme čtyři. Necháme čtyři. A dáme asi klasiku. 3 a 3. Střední jízda. Myslím si, že můžeme akorát takhle, že bychom tam přidali ještě jednu a tato armáda by mohla bohatě stačit. Není to nic extra, ale bude to stačit. Tak, Šala tady je. Son je pojmenovaný. Tady se nám to stále bouří, takže tady dáme akvadukt. A rovnou dáme i balné. Případně sem dáme
Asi nic, nebudeme do toho šát. Nebudeme do toho šát. Dagen. Praha je na tom bídně, jak to, že Praha je na tom bídně? Ta nemůže být na tom špatně. Dáme sem fórum. A hele, dáme tady nějaký jednotky. A co ta vlastně? Tady se mi to zbouřilo. Takže tady budeme muset taky bojovat. A jestli o to město přijdu, tak to bude teprve obrovská prdel. Tak. Protože tam chybí jídlo, tak tam postavte rybářský přístav. Tak tam bylo 16, ne? Tanukové chtějí mírovou dohodu. Nebo mírovou smlouvu, což rozhodně nevezmeme. A jak vypadá proměna na pohanství? Podíváme se na to. Praha na tom byla vždycky bídně. Ještě máš nějaký volný města v Španělsku, podívám se. Koukám, že stream dostal update. Jo, malinko. Už je konečně to, co jste chtěli. Tak, tohle mě nezajímá. Jinak, Mikey, než přestaneš rebelovat, nebo na chvilku se uklidníš, tak zítra bych měl rozehrát Roxolany. Doufám, že to nespadne, ten stream, že poběží všechno, jak má, a rozjedeme Roxolany společně. A stream by měl být něco stejně jako dneska, takže třeba něco kolem 5. hodiny, nebo možná 4., ale spíš bych to viděl později. Pátek nebudu nic, protože jedu pryč, a sobotu bych měl taky zapnout stream, ale to bude asi spíš jakoby pro mě a Fantoma, kde dáme The Walking Dead. A uvidíme si v neděli něco zapnem. Já hlavně budu chtít teď točit. Vždycky třeba zapnu stream na hodinku nebo max 2, ale spíš budu chtít točit, protože potřebuji dohrát Mercy co nejrychleji a mám spoustu dalších sérií jako ve Warhammeru. Případně budu chtít napsat ještě Adgarkovi, pokud teda chce, jestli má čas, abychom pokračovali v natáčení, takže budeme zase chtít přetočit hromadu dílů. A Irové chci točit. Já říkám, já jsem tenhle ten pičo, druhý den jsem to řešil zase. A vaše povolání! Tak jsem to rozehrál zase. Rozehrál. Řešil zase, jsem chtěl říct. Nefungovalo to, byl jsem akorát nasranej, zabralo mi to spoustu času. A dneska vlastně poprvé něco málo takhle teď točím, abych zítra měl co vydávat. Už si konečně rozehrál The Walking Dead? Rozehrál jsem, ale... Většina lidí, co tady je, nebo jsou, nebo co mě sledujou, tak jsou na Total Vary, ne jiný hry, takže The Walking Dead není přesně to, co by je bavilo. Takže když budeš někdy chtít, hele, my dva s Phantomem tě rádi uvidíme, takže tam budeme, taková krásná trojka. Už to hraje 2 měsíce, no protože nemám čas, no. Nemám čas. Tak to vám popřeju hodně štěstí a přeju s Roxolany, budete ho potřebovat. Tak i když budeš chtít rebare, tak se zastav zítra. A určitě jako budu potřebovat rady a klidný nervy, protože to bude asi dost těžký. A jestli to pokazím, tak může si to sám, protože vybral takovouhle frakci. A budoucí týden mám dovolenku, tak stream každý den, no to nevím. Ale pokusím se nějaký ten stream zapnout a rád tě uvidím. Já jsem tam byl též, byl jsem tam chvilku, no. Tak jasně, že to je to prostě hra, která jakoby nesedne všem, hlavně jakoby ten první díl je starší, takže třeba tam má hodně chyb oproti ostatním sériím.
Ale je to prostě takový, vím, že tam s váma asi nemůžu zase to tolik pokecat, ale zase je tam hromada, jakoby, co se týká rad do příběhu, takže můžete radit, což mi taky pomůže udělat radost, že se zapojujete. Takže tak, no. Ale chápu, že vás třeba takovýhle hry nebaví. Já jsem to hrával za mého krásného mládí, jsem takovýhle hry hrával a já jsem hrál skoro všechno, takže. Nejsem vybíravý. Chápu, Afobry. Nemáš kde to hnát, užívej si kampaně hlavně. Jo, akorát potřebuju nějaký ty série prostě rozehrát, aby se na každýho dostalo, aby všichni měli radost. Patragon se bojíš, co? Já se nebojím ničeho. Já se snažím hlavně, abyste vy všichni byli spokojení. Za to, že mě sledujete, tak alespoň ať vám to můžu v něčem takhle vrátit. Tak, hele, zkusíme tentokrát bránit hlavní město. Koukám, že tam mají škorpiony. Máme i dost střeleckých jednotek. Takže se pokusíme jim tady malinko ublížit. Tak, ty pojď sem. Kopí máme jenom jedno, jo, což je chyba teda. Což je obrovská chyba, ale doufám, že se mě nebudou snažit objet. Tak, tebe dáme sem. Vás dáme sem jako zálohu. Tak, a tak. Máme ještě tuhle jízdu. A to je všechno? To je všechno, ještě tady ta vlastně loď, jo. Tak pojď, pojďte se vylodit, jestli to stihnete. Ty běž tamhle dozadu, já si to ještě stopnu, ať vám tady můžu opět něco říci. Tvoje léta. No tak já když jakoby jsem byl mladší nebo mladší, nebudeme to takhle říkat, když jsem chodíval do školy, tak jsem hrával úplně všechno. Zvládal jsem hlavně všechno, takže jsem hrával Mafie, jsem hrával jsem Empiry, i Total Vary, což jsem hrával daleko víc, protože jsem vlastně netočil nebo nechodil jsem do práce, takže jsem měl dost času. Kolikrát jsem zatáhnul školu, nebo spíš jsem měl skvělou maminku, takže jsem jí prostě řekl, hele, je pátek, nebo blíží se pátek, což se mi moc nechce, co kdybych zůstal doma. Tak jsem zůstal doma a hrával jsem třeba od rána, pomalu do rána, takže jsem stíhal hrát jak kampaně, kde jsem odehrál spoustu hodin. Všechno jsem si tam v klidu přečet, nikam jsem nemusel spěchat. Pak jsem hrával různý jako takový ty lolka, Minecrafty. Všechno možné, co šlo hrát, tak jsem hrával. Rise Son of Rome, ale to budeme chtít dát, ale jako kdy, nevím. Srovnej si ty jednotky v liště, prosím. Já právě jsem se naučil, že to dokážu zvládat i bez toho rovnání. Ale jestli chceš, ale tak si takhle dám dvě jízdy k sobě. Dám si k sobě i střelecké jednotky. A dám si to takto a takto, protože víme, že tyhle ty dvě jednotky máme pohromadě. Střelecké jednotky prostě všechny takhle zvlášť. Jízda bokem, generála necháme úplně bokem. A doufám, že jsem tě potěšil. Takže tak. Já si sem přesunu. S naší jízdou budeme chtít jim zneškodnit tady škorpiony, případně onager. Je to malej, je to lehkej. Takže v klidu. Jo, tak ulejvák. Hele, naše angličtina ve škole probíhala. Tam bylo úplně jedno, jestli jsem chtěl se učit nebo nechtěl. Tam prostě přišel učitel, podíval se na nás a zjistil, že to nemá vůbec význam cokoliv s náma dělat. Tak nám tam pustil film, kolikrát nám řekl, že si máme do školy přinést, nebo do školy na tu hodinu přinést nějaký film, který chceme vidět a bylo to. Takže vlastně my jsme se ani učit nemohli, ten, kdo chtěl, prostě to nešlo.
Co tam psal? Co tam psal Kubíku? Za silná moudra. Hele, rovnou tohle, jdeme. Tak, tohle tu jízdu vyšleme tamhle na Onager. Hele, kam si chodil do školy, že bych tam zalezl? Já se ještě učil rok ruštinu. Ruština, no. Jako když bych si měl vybrat, tak asi bych se taky učil to, ale ta angličtina mě štve, že jsem se to nemohl učit. Já radši tu školu říkat nebudu, ať tady neděláme zbytečný problémy, ale bylo to tak, že jsme si prostě pouštili filmy, no. Takový nevhodný slova majky nečtu. Kolikrát si musíte uvědomit, že na ty záznamy se kdokoliv může podívat. To je jedna věc. Za druhý, z toho potom budou akorát zbyteční problémy, takže ti akorát nebudu moci ani natočit to, co bys rád. A prostě tak, no. No tím jsem chtěl říct, že jsem starší. Tak to nevadí, kolik tě je. Tak, dostávají solidní nářez. Solidní nářez dostávají, co jsme přesně chtěli. To Empire bychom mohli dát. Na stream, jestli to teda pojede v klidu. Případně jako co bys tak chtěl, jako zahrát se jen tak proti počítači, já určitě nechci mulťák, ale. Nebo mulťák, no nechci hrát prostě nějaký takovýhle ty, no. Bych asi nezvládal a rychle bych dostával. Najdne, já ani nevím, co si psal, pokud si psal něco krásného, tak doufám, že to nebylo vážně. Parám. Hele, další bitva za náma. Zatím se nám daří, máme hodinu 18 teda a získali jsme nějaký města navíc, což podle mě za západ nemůžete říct, že to znáte, protože já jsem dlouhodobě nic nezabíral. My jsme stagnovali, my jsme prostě stáli na místě a spíš jsme buď o ty města přicházeli. Victory. Buď jsme o ně přicházeli, anebo jsme stáli prostě každý kolo a čekali, jako tak, jako ve Warhammeru, kde Patragon dělá 10 tahů armádu, pak jí vyšle na trpaslíky a skončí, takže úplně jednoduchý. Empire by bylo super, no, ale nevím teda, jestli tam, hele, klidně multiplayer, ale byl by třeba s tebou, když souhlasil proti botům, nebo takhle, hele, zahrát si třeba s tebou, to není problém, nebo s kýmkoliv, ale zahrát si třeba proti počítači nebo takhle, a jako hrát proti někomu, já když se podívám na ty profíky, což třeba je ještě jeden Angličan, který to hraje, občas se na ně podívám, tak ten už tam jede prostě přes různý zkratky a všechno možný, což já neovládám. Mrdonutek, vítej, ahoj, čau čau. Patragon ta kampaň s Adgarkem.
Ale náhodou třeba mě ta kampaň se s ním strašně líbí. Já nevím, jestli to vidí úplně stejně. Já už jsem mu to říkal tisíckrát, milionkrát jsem mu to i psal, že jako mě ta série z Warhammeru zrovna s ním baví, protože si můžu s ním popovídat. Může mi tam něco zanadávat, můžu já mu tam něco zanadávat, můžeme se podpořit, pomáhat si v bitvě, on mi může předat nějaké zkušenosti. Takže já budu jedině rád, když se s ním domluvím, abychom natočili další díly. Jenom je špatný, že já třeba tenhle týden mám ranní a on má zase odpolední, takže my se nesejdeme. On přijde strašně pozdě, já stávám ve 4 ráno, takže určitě nebudu točit do 2, do 3 do rána, abych potom spal ani ne hodinu. Ale proto chci zkusit na víkend, no. Uvidíme, jak se s ním domluvím, určitě mu napíšu. Prosím tě, nevím, jestli se přesně tak jmenuje, ale jmenuje se snad Viper. Viper. A ten jako hraje přes různý zkratky a ten Empire hraje snad furt. Ten hraje snad jenom Empire. Ono je to dobrá ta kampaň. Ale ty si prohrál už dvě bitky, no tak ale jako zrovna, já nevím, já nejsem schopný prostě ty trpaslíky nějak rozsekat nebo je nějak probít. Když si vezmeš, tak krysy zbroj moc silnou nemají. Mají výhodu takovou, že se hodněkrát vracej, ale i proti trpaslíkům se raději nevracej. Patragon samozřejmě, že to nebylo vážně, ale asi by si měl najít nový, víš co, já to nebudu psát, protože mi to zase smažou. No já teď žádný díly nemám s Adgarkem. Teď ten tu hodinovku, co jsem vydal, tak bylo poslední, co jsem měl. Takže jinak já mám jakoby tu HDčkovou verzi, no. Takže já mu budu chtít zítra nebo nějak do pátku napsat, jestli nemá v sobotu nebo v neděli čas, abychom natočili. Samozřejmě chápu, že se mu nechce jakoby třeba, já nevím, kvůli jedné hodině to zapínat nebo nějak se na to psychicky připravovat, aby tam hodil ten svůj krásný hlas a svůj šarmík, což myslím jako normálně. Adgerko je super chlap. Takže se s ním musím domluvit a dali bychom třeba 4, 5, 6 dílů, uvidíme, jak nám to půjde po té hodině, to je ideál. Protože hodinu 50, já jsem renderoval snad 8 hodin nebo jak dlouho. Neříkal si, že jich je 11. Podle mě ne, ale 10 jich máme. No nejsou další, nemám. Já nemám nic teď, co bych vám vydával. Proto dneska nevyšel žádný díl. Prostě jsem úplně vyždímaný z těch dílů. Tak, ty družiny jim potom přidáme, až budeme chtít bojovat. Já rovnou si asi... rovnou tady začneme dávat ohrady pro dobytek. A začneme tady zabírat tu panony. Doufám, že nedělám blbost, ale mě se to tady bude chtít asi zbouřit. Jak jsme na tom tady? Tady jsme na tom dost špatně. Tady jsme na tom taky dost špatně. Tady už konečně budeme moci dojít, takže rovnou si to tady zabereme a uvidíme, jak na tom budeme. Tak ne, tak ještě kousek. Tak, příštím kole doufám. Tohle si dáme samozřejmě hned rozšířit. S jídlem jsme na tom dost špatně. Sem dáme rybářské molo, nám to trošku pomůže. U trota to necháme takto, jak to máme. Šupáka to necháme tak, jak to máme. Koukám, že u Kuby se nám to tady docela bortí, což máme 28 jídla. Daňová sazba, jo. Přistěhovalci události daně, sakra. To není normální. Tam se to nikdy nezlepší. Ale rozhodně já si tady začnu přesouvat ty armády. Tady se nám buduje ta armáda, ještě jedno kolo. A pomalinku, ale jistě ji vyšleme, takže příště, až budeme zase streamovat, tak půjdeme směr Makedonie a možná ještě jako dneska se někam
zkusím posunout třeba nejlépe sem a zkusíme tady někoho rozdrtit. A tebe vyšleme sem dolů. Ty zkus zavraždit tohle ňomu. Výborně. Vyšleme si sem konečně všechny agenty. Ať tam taky dáme nějakou zábavu z naší strany. A tohle si dáme rozšířit nebo nedáme? Asi zatím nedáme. Tebe si vyšleme sem dolů. A jdeme asi stavět. Jdeme asi stavět. Pojmenuj mi prosím jednotku. A chtěl jsi to pojmenovat tady, jo? Za západ. Frodo není v Hobbitovi. Keď už vzpomínáš trpaslíky, tak zítra pojede Hobbit bitka... Jo, ty armády. No nic, jdu makat. Rád jsem vás viděl. Zase se stavím na Discordu. Teď už budu přísám. Dobře. Jsme rádi, hele. A i my tebe jsme rádi viděli. Co jsi chtěl přejmenovat? Nebo pojmenovat? Jinak tam někdo píše, věřím, že někteří mu rozumět budete. Což je dobrý, když tak to přeloží do češtiny, ať víme. Tak, hele, jdeme. No já nevím, co to je. Jestli něco píše hezkýho, tak ho rád tady vítám a doufám, že se mu to líbí. Tak, tady v Akvitánii. Mám to zabanovat, tak já nevím, co tam píše, že jo. To skopíruj, dej si to přeložit a budeme hned vědět. Ale nepiš to sem, když tak si to nech pro sebe, jenom napiš, jestli to je dobrý, nebo není to dobrý. A tady v Akvitánii by bylo fajn, kdybychom dali taberny a zkusíme tam dát něco s obchodem. To nevím, co tam je, ale já nikomu nic nevyhlašuju. Tak, tady nic. V Osgiliatu nebo v Minas Tirith by bylo fajn dát další pole, protože to jídlo tady máme minus 16. Jsteš Lojza. Fantome. Bubu, i tobě krásný podvečer. Sice budeme končit, ale i tak. Co vy tam zase provádíte? Máme dva moderátory, kteří jsou zmatený a nevědí, co má dělat. Ale jinak tě všichni tady, Bubu, vítáme. Tak, v Belgii jsme dali jídlo a necháme to zatím bejt. Takže jediný to jídlo mě tady trošku trápí. Přemýšlím, že bych sem dal ten tábor dřevorubců, což dáme. Za 4800 to není strašný. Hlavně mi to nesnižuje ani veřejný pořádek, ani bídu. Kubium, ty si dělal to vylepšení Twitche. Prosím tě, nevím, co zrovna tady je vylepšenýho, ale mám ičo. To znamená, že máte věrnostní body. Fantome, já nevím, co píše, ale asi ho zabanuj, no. Tak, Bétika. Bétika. Tady nemám, co bych vylepšoval, plus ten veřejný pořádek je na tom dost dobře a docela se mi jako nechce moc. English please. Hele, pokud se snaží nějak to, tak jestli někdo umí, tak si s ním zkuste pokecat. Hlavně rozumně, žádný kraviny. A ptám se jen, jestli by nepřidal nějaké emitikony, jo. Nějaký obrázky, emoty. Hele, nějaký obrázky budou, já bych sem rád šoupnul nějaký z toho, z Discordu. Akorát potřebuji, aby mi to teda poslal a já to zkusím sem nějak narvat.
Emotikony, no uvidíme, jestli mi to půjde. Já jsem v tom strašně antitalent. Bétika, Dalmácie. V Dalmácii do toho šát teď nebudeme. Level 100 English. English a píše jinak než anglicky teda, jako mi přijde, ale možná, že moje vědomí je hodně marné. Tak, co tady ve Frýsi? Soníka, Přemysla a Kubusíček. Tady zase bychom mohli teoreticky zvednout další tady hygienu, případně veřejný pořádek. Což to jídlo bychom měli dokázat udržet. Dáme sem ovčí 100 dolů. Jinak máme 38 000 za kolo, což je naprostej teda... naprostej luxus. Tady rovnou jdu rozsekat vás, ať se vás konečně zbavíme. Doufám, že u Mikeyho se to zlepší, když si to u Fantoma ne a ne zlepšit. Koukám, že ne. Takže jsme na tom furt stejně a jsme tam, kde jsme byli. Kalécie. Co tady je špatně, sakra? Máme tady špatné jídlo. Nemáme tady... nemáme tady divadlo, což je možná takový problém. Já jsem Afabrimu slíbil, že se na to podívám. Řecko-římské pohanství 21%, nevím kolik jsme předtím měli teda, ale roste nám tady ještě árejské křesťanství. Za to ale latinské křesťanství nám klesá, tak uvidíme. Fakt nevím jako, furt se to ne a ne zlepšit. Germánie, tady máme špatnou hygienu. Což my sem dáme veřejný lázně a mělo by se to časem uklidnit. Potřebovali bychom sem dát zase fórum. Dát sem divadlo. Tady se to asi nikdy nezlepší, tam budeme muset chviličku vydržet. Ptá se, jestli umí rusky, nevím. Ale hlavně hlídejte, jestli tam píše něco špatného nebo něco s nějakýma špatnýma slovama, nebo to tak to mažte, protože jestli se na to někdo podívá, tak je průser akorát zbytečný. Tak, vítězný oblouk sem dáme. A tím to hasne. Tady se nám to teda zase trošku bortí, ale to nevadí. Tady máme rebely, takže by bylo fajn tam vyslat nějakou armádu, kterou tady samozřejmě nemáme. A my si dáme ještě tak jedno, dvě kola. Akorát jsem zase neobsadil to město tam dole. Nic zlé nepíše, to je dobře. On se snaží pouze domluvit, jak tu mám mluvit, ale tak nejlepší asi anglicky, ale pro mě to je úplně jedno. Píše, že čeština je podobná trošku ruštině. No, jako... když se s ním snažíš, jakoby, nebo když s Rusem nebo Ukrajincem, vím, že to nemají rádi míchat, ale když se vlastně jakoby baví, tak se jim dá rozumět, to má pravdu. Jo, tak jako když by mi tam hodil česko, anglicky, rusky není problém, když mi to spojí do jednoho, abych to pochopil, co po mně chce, nebo co tady říká, tak je to v pořádku. Ty přece umíš? Římští separatisti, jo? Tak jako umím, jako přečíst to jako neumím, ale když se mnou mluví, nebo to tak jako většinou rozumím, no. Hele, má nějaký, nebo podobný slova. Dá se v tom samozřejmě hned poznat, co to je za to, za národnost, ale jako je to jedno brdo. Tak, máme tu další bitvu. Řekl jsem, že už budeme končit, takže už musím to teda udělat.
a vaše povolání! Případně bylo dobrý, jestli tam píše něco zajímavého, nebo to, tak jestli to jako někdo stíháte, nebo to, tak to tam rovnou vkládejte, co jakoby píše. Že by mě to možná taky zajímalo, jako možná by mě to zajímalo. Tak, hele, chlapci, potřebujeme zrušit Onager, to je jasná páka. Tebe si dáme sem. Dáme si sem pěchotu. Obávám se, že samozřejmě počítač mě bude chtít oběd, takže dostanu solidně přes párky, ale tuto tu bitvu musíme vyhrát. Jestli je Kuba ze Sibiře. Jako já jsem třeba strašně míromilovný člověk, takže já každému přeju štěstí, zdraví, hele, všechno krásný. No otázka je, jestli se mu líbí vůbec, co dělám. Jestli se mu vůbec líbí nějaký jako tady ty hry nebo videa. Jestli se mu to líbí, tak samozřejmě je to strašně hezký. A jsem rád teda, že na mě narazil. Případně se ho zeptejte, co ho k nám přivádí, přesně tak. Samozřejmě, že se mi chce snažit tady obět, ale to nevadí. Já jdu zrušit ten Onager. Doufám, že tam dojedeme a žádná jízda mě nepůjde rozsekat. A začneme tady rovnou kropit. Naštěstí naše kopí je tady připravený, takže se není čeho obávat. Tak, hele, jízda už tam dojíždí. Nemáme ani žádný ztráty. Phantom ne. Mikey je zvědavý. Chtěl jsem říct, že to je Phantom, ale Mikey je strašně zvědavý, co se tam řeší. Ale evidentně Kubíka máme ze Sibiře, takže tak. Přesně, pokud tam nedělá nic špatného, ale tak mě to vůbec netrápí. Zkusíme zabít generála, jestli nám to vyjde. U mě je složitý, že hele, já si můžu pokecat maximálně tak nohama. Jsem rád, že můžu odepsat. Tak my jsme rádi, že jsi nás našel. Škoda, že ještě nedělají takový, že když mluvím, tak by si tam někdo dal, aby mu to rovnou přeložilo. Což by bylo strašně super, když by byl třeba mluvící ruským jazykem, poslouchal mě a já bych jakoby mluvil tady, nazdár, jak se máte, a jemu by to rovnou řeklo rusky, to bylo super. A vidíte, jaký mám nápady, Fantome? Vymysli něco, hele, vymyslel jsem ti tady tak super nápad, že můžeme podnikat. Můžeme podnikat, hele. A víš to, Kubí, ještě se něco naučíš. Podnikání s pořádným chlapákem. Tak to nevím zrovna, jestli jsi pořádný chlapák, ale... ale určitě, hele. Něco v tobě je, hele, něco v tobě je. Tak, tady jsme jim dali krásný charge ze zádu. A další jejich armáda je poražena, takže je easy win.
Kubík se to učí prvním rokem, jo? Zeptej se, jestli nechce na disco do Belgie. To jako... Tak, hrdinské vítězství. Kolik máte vůbec bodů? Jak vám to naskakuje? A to je asi všechno, co tady dneska uděláme. Jasně, promujte mě. Děláte to správně. Ajaj. Kaštánku, co tam je? ...630 bodů. To je hezký. Tak, tady ty spoury a tohle to už budeme řešit příště, protože tady bych zase z toho vyrost. Já hlavně si sem přesunu tuhle armádu, která se bude hned vypořádat tady s touhle armádou, jestli teda na ně dosáhneme. A vaše povolání! Salzburg je na tom sakra špatně. Pojď sem. Zkusíme to tady nějak vyřešit. Tady máme ještě tuhle armádu, to už se začíná taky krásně rozvíjet. Takže půjdeme zkusit na ně zautočit, jestli nám to nějak vyjde. Tak. Jak to vypadá tady dole, abych na to nezapomněl. Já jsem to jako chtěl už konečně obsadit. Jardo, chtěl jsi to ještě tady přejmenovat. Chtěl si tuhle tu Berenici. Nic jsme neřešili, jenom se ptal, jestli umíš rusky a on odpověděl, že ne. Pak jsem se ho zeptal, odkud je, a on, že je ze Sibiře. Pak jsem řekl, že ho rád poznávám, a on mi řekl, že mě taky rád poznává. Výborně, tak si tady sehnal kamaráda ze Sibiře. ...480 bodů, přišel jsem později, než jsem chtěl. No, tak máš co dohánět do příště. Kubí má 700 bodů, Majky 380, je vidět, kdo mě sleduje, veď Majky. Revar 560. Sabotáž, máme tady další sabotáže. Hele, Jardo, chceš to? Ano, prosím. A jak jsi to vlastně chtěl ještě? Napiš mi to jednou. Jestli tě můžu poprosit. Tak, musíme sem dát pole. Pochybu, že by byl, ale zajímavá zpráva. Že zrovna Patragona si všimnou. Tak, hele, já tady to na závěr teda přejmenu. Jarda. Jarda. Yard Vapolis. Yard Vapolis. Měl bych to mít správně. Co vidím? Nevím, co mám vidět, Mikey. Tak, Jardo, máš to tady. Dohlížíš na Titínku a Revara, takže doufám, že se o ně postaráš. Hlavně jsi úplně ve spodní příčce tady u Sasánovské říše, která se na tebe evidentně už řítí. A bohužel silnou armádu, která by to tam bránila, tu nemáš. Takže uvidíme, jak dlouho vydržíš, ale uvidíme, jak dlouho vydržíš. A tady jsem ještě chtěl. Hlavně, že tady na tady furt nějak blábolím a kecám kraviny, ale tohle jsem ještě neudělal. Výborně. Máme celou Saharu, přátelé.
Tohle to, jestli chcete si přejmenovat, tak máte do příště co dělat, protože evidentně vás tady nahánět, abyste si to pojmenovali, to je docela nadlidský výkon. Ale příště to musíme udělat. Získali jsme Saharu. Co se týká tady cíle, máme 94 sídel, potřebujeme jich 140, takže ještě máme teda dost práce před sebou. Podmaňci 40 různých frakcí, to ani řešit možná nebudeme, jako zase nebudu čekat na to, jestli mi tady vyskočí video nebo achievement. Chci 140 sídel. Zabrat tady ještě teda Tráky, Asorstan a to mi teda stačí do mý knihovny, takže takhle bych to nechal. A potom rozjedeme další, nebo budu se moci věnovat jiným sériím. Budu ti věřit, že mé město nedáš snadno, ale pokusím se. Nikdy jsem město zdarma, nebo lehce nedal. Jediný růz, se kterým bych byl ochoten... Fantomé. Třeba se nám tady jednou ukáže nějaká krásná. Co plánuju hrát? To je docela složitá otázka, protože já toho plánuju hrát strašně moc. Už jenom ve Warhammeru mám miliardu sérií, které potřebuji rozjet. Plus s Adgarkem. A potom chci hlavně zahrát Iry v Británii. Pak tam mám ještě jedny Vikingy. A zítra, pokud teda se k tomu nějak doplazím, tak bych chtěl rozehrát Roxolany na streamu, takže uvidíme, jak nám to vyjde. Rozhodně jsem strašně moc rád, že jste dorazili, že jsem si s váma mohl zase pokecat, doufám, že s bodama se vám udělá radost. Nějaký progres tady ve hře máme, i když to byl zase takový spíš povídací stream. Ale jako nějaký města jsme zabrali, myslím si, že příště zabereme tady všechno možné, co půjde a možná bychom se mohli rovnou tady dostat do hlavního města. Co za Čechy? Jakoby co myslíš? V Attilovi zahrát si za Čechy? Já už třeba v Attilovi moc sérii hrát nechci. Jako teoreticky se dá dát třeba jakoby ten nějaký streamek, ale nebylo by to nějak pravidelný, takže něco jako každá série moje, jednou za rok. Ale nad Čechama jsem taky přemýšlel, ale teď mám tolik her, který potřebuji odehrát, že nevím. Rozhodně, kdyby to, domluvím se na Discordu, ti koupím Kelty. Co mi koupíte, hele? To asi možná bude. V Deviatkov. Děkuji, že jsi tady byl. I když mi vůbec asi nerozumíš. Ale dáváme ti všichni srdíčka do chatu. Jsem teda ještě naposled. Rád, že jste se tady všichni ukázali. A uvidíme se zase brzo u nějakého jiného streamu, takže nejspíš zítra. Mějte se hezky a čau čau.